Ahoj malířky, vítám vás u nového Domalováno. Tenhle týden jsem se moc nečinila, takže nebojte, bude to celkem krátký. První je výlaz Fantasy Malá Ray a je malovaná pastelkama Mapet. Na Facebooku se mě některé z vás ptali, jak jsem mapetkama docílila takhle intenzivních barev. A trik je jednoduchý. Vrstvit, vrstvit, vrstvit. Na motýlky třeba celý křídlo žlutou barvičkou, potom od prostředka směrem ven oranžovou celá plocha, konečky červený a na závěr znovu všechno rozblenděný žlutou pastelkou. Tím, jak se vrství, tak se pak takhle krásně ty barvy rozzářej, rozsvítěj. Když už jsme tady u té omalovánky, chtěla bych říct, ona je krásná strašně, ale jeden nedostatek, který mě vadí, ona je perforovaná, což je prima, protože kdo třeba obrázky rámuje, může si ho vyndat, ale tato je perforovaná tak silně, že vidíte, tady už mám díru, že ty obrázky pomalu vypadávají sami ještě dřív, než začnu malovat, a to mě trošičku mrzí. Takže to bylo první. Další obrázek tady mám z kouzelných zahrad na výzvu. Výzva v naší skupině zněla jeden obrázek, dva světy. Tak jsem to pojala černobílej a barevný svět. A moc teda se svým výkonem nejsem spokojená. Malovala jsem fixama mapet a stabilama, linerama, stabilo tak. Nic moc, no, ale co už. Tak, další obrázek tady mám, tenhle ten na samostatném papíře, a je to obrázek do putovních omalovánek secese. Holky, kdo ještě nejste třeba zapojen, která nejste zapojená v putovních omalovánkách, doporučuji si to zkusit, protože je to skvělý adrenalin, když vlastně vymalujete obrázek pro někoho v uvozovkách cizího, takže si na tom dáváte záležet a víte, jak to většinou dopadá, na čem si dáváte záležet. Tak, zas nám tady Terinka chodí. Malovala jsem mapetkama. Pak tady mám z kreativních omalovánek takový rychlovku a použila jsem pastelky Colorino Metallic. Je to, myslím, 10-kusová nebo 12-kusová sada a vlastně jenom všechny tyhle pastelky tady jsou použitý. Tak, projektantka módy a akvarelový progresa. Takhle, slečinka. Poslední obrázek tady mám z proměny zvířat a tady jsem si užila polychromosky. Je takhle. Pozadí je křídou Easy, ono to moc není vidět, máme špatné světlo. Tak jo, to je vše, co jsem tento týden namalovala. Doufám, že taky malujete a že vás to pořád baví. Mějte se hezky a u příštího videa zase ahoj.